Vítám vás u dopravního magazínu Severní Moravy a Slezska. Dnes se podíváme na nový přírůstek osoblažské úzkokolejky. Řekneme si, jak to vypadá s plány na tramvajovou trať mezi Ostravou a Karvinou a s policisty zamíříme do ulic v rámci preventivní akce. V Březové Jančí jsme natočili událost mimořádného významu. A to zároveň jak pro dopravu v Moravskoslezském kraji, tak i pro památkovou péči a turismus. Legendární úzkokolejná dráha Osoblaha-Třemešná bude bohatší o další důležitý prvek do svého arzenálu atraktivit. Už je to jisté, Osoblažka dostane novou výraznou posilu do svého vozového parku. Ačkoliv teď na to možná ještě nevypadá, v dohledné době i tento vagónek vyrazí na úzko rozchodnou trať. O Osoblažku už dlouhá léta obětavě a úspěšně pečuje klub přátel osoblažské úzkokolejky. Sdružení kamarádů a známých, kteří se už dlouho pohybují kolem osoblažských výletních vlaků a věnují jim a jejich provozu spoustu času i vlastních financí. Vagonek, který dneska odvážíme tady z Jančí, je jediný exemplář tohoto typu, který se dochoval v České republice. Byl v provozu na osoblažské úzkokolejce od druhé světové války do 70. let 20. století a následně tady v Jančí sloužil jako fotbalové kabiny. Jak jsme hráli fotbal ještě kdysi, no tak nám to sloužilo jako kabiny, že? No a já jsem měl nějakých 14 roků asi, tak nějak, jak se to tu dovezlo. No potom, tak jsme to museli podle plánu naši stolaři odborní to tam spravili tak trochu, že? 40 roků je kus života zase, že? Nebo ještě víc vlastně to je, no. 40 roků to sloužilo jako kabiny. No tak potom už jsme to, jak jsme přestali hrát fotbal, tak už jsme to měli jako taky skladiště. No. Pan Viktor patří mezi pamětníky. Před 40 let právě tento vagon, tehdy vyřazený z provozu, naložil na nádraží v Třemešné a přivezl sem. Svědek začátku i konce jedné fotbalové kabiny, ze které se teď má vyklubat kulturní památka a staronová turistická atrakce. Zkrátka jsme se dozvěděli, že tam přes kamaráda, že vagon existuje nějaký. Potřebovali jsme ho na hřiště jako fotbalisté, tak jsme to nějak uskutečnili a dovezli tady. Já jsem ho osobně nakladal, no. Ještě s kamarádem, který už jako nežije. My jsme se s místní tělovýchovnou jednotou Jiskra domluvili, oni nám vagonek darovali a díky dotaci Moravskoslezského kraje nyní můžeme zahájit transport. Vagonek bude transportován do Slezských Rudoltic a následně bude čekat. My máme přislíbenou dotaci z přeshraničního fondu Interreg na celkovou rekonstrukci tohoto vozu. Věřím, že vše se v dohledné době podaří a vagonek bude opět ozdoba naší dráhy. Moravskoslezský kraj nenechal přátelé úzkokolejky dlouho bez pomoci. Na transport vagonu přispěl ze své pokladny částkou 160 tisíc korun. Dotace z Interregu činí 6 milionů. Moravskoslezský kraj tyto aktivity podporuje. Samozřejmě já jsem rád, že jsou ještě fandové, kteří se starají, a protože víme, že úzkorozchodná dráha na Osoblažsku je už dneska poslední v provozu, protože Jindřichohradecké místní dráhy nefungují, tak musíme se o to starat. I tu přepravu vagónu jsme tam poskytovali individuální dotaci, aby se to povedlo. A teď už to záleží na Slezských zemských dráhách, aby ten vagon dali do nějakého stavu, ale to ještě bude strašně dlouho trvat, protože zatím to je jenom nepojízdný kus, který se bude renovovat a restaurovat. No tak, že to zažije slavu ještě, tak to doufáme, no. Proto to tady jsme obhospodařovali tolik let, ať to je celkem v cajku zatím, no. Roku 1894 vjeli v Ostravě první parní tramvaje a ostravský dopravní podnik své 130. výročí bude slavit ve velkolepém stylu. Chybět nebudou exkurze v jeho prostorách, výstavy v ulicích, komentované prohlídky po stopách zrušené trati do Hrabové ani knižní publikace. Oslavy vyvrcholí spanilou jízdou historických vozů z přívozu do Vítkovic, kudy přibližně vedla původní trasa. Správa silnic Moravskoslezského kraje funguje od začátku jara ekologičtěji. Do 5 územních středisek se rozjedou nové elektromobily, aby doplnili arzenál těch klasických dieselových. Symbolické předání klíčů jsme natáčeli na opavském pracovišti.
Tohoto a čtyři další na vlas stejné rudé elektrické krasavce začneme od nynějška potkávat na komunikacích celého Moravskoslezského kraje při plnění jejich základní mise, to znamená monitoringu a údržby silnic. Jsou první, ale rozhodně neposlední. Správa silnic je u nás velmi stabilizovaná. Příspěvková organizace stará se o skoro 2600 km cest a 1300 mostů, takže je to velká organizace. Jsme po celém Moravskoslezském kraji a dělají s rozpočtem, nebo respektive opravy za rok zhruba za miliardu korun, prostě opravy na mostech a na silnicích. Pro správu silnic se jedná o pilotní projekt prvních takovýchto vozidel, elektrovozidel. Je to o tom, že když naši vlastně cestmistři kontrolují silnice, protože ty se musí projíždět a je to vlastně v okolí tady tohoto pracoviště, tak ty elektroauta jsou pro nás výhodné, protože nejsou tam velké dojezdové vzdálenosti. Těch cestmistrů najedou třeba, dejme tomu, denně 200 km, což takové auto plně vyhovuje. Moravskoslezský kraj jako náš zřizovatel nám dal dotaci na to, zhruba ve výši 5,8 milionů korun. Nicméně my jsme požádali i dotační titul ze Státního fondu životního prostředí ve výši 3,6 milionů korun. Na základě toho bylo vypsáno výběrové řízení na dodávku 10 elektrovozidel. No, samozřejmě jde o ekologii emise, jo? Prostě je to trend a tohoto trendu se musíme držet, protože jak Moravskoslezský kraj tomu fandí, tak fandí tomu i na správě silnic, kteří říkali, že chtěli, tak jsme jako Moravskoslezský kraj jim to koupili. Silničáři jsou si samozřejmě vědomi jednoho z úskalí elektromobility, dobíjení vozidel, ale řešení mají po ruce. Budeme mít vlastní wallbox, takže si kluci budou dobíjet u nás. Tyto vozidla budou sloužit na obměnu našeho vozového parku a zároveň na to, aby jsme prováděli jak na provozním, tak na technickém úseku kontroly silnic a vlastně ty záležitosti, které řešíme v rámci celého Moravskoslezského kraje na silnicích druhých a třetích tříd. Jedno vozidlo zůstává a další čtyři vozidla je odjíždějí na ty hlavní naše střediska Bruntál, Nový Čín, Karvina, Frýdek, Místek. Moravskoslezský kraj pokračuje v plánech na výstavbu tramvajové trati mezi Ostravou a Karvinou. Tento jedinečný projekt, který chce využít kolejové vlečky využívané v minulosti pro převážení vytěženého uhlí, je momentálně ve fázi zpracování dopravního modelu stavby. Na trase má být u Orlové napojení na Havířov a oproti původnímu záměru se změnilo zaústění na Hranečníku. To mělo být původně v přívoze trasou vedenou Heřmanicemi. Na bezpečnost chodců v silničním provozu si společně posvítili preventisté z Policie České republiky i Městské policie Ostrava a s nimi také krajský koordinátor BESIP. Cílem dopravně bezpečnostní akce bylo zejména upozorňovat na nutnost zviditelnit se pro všechny účastníky dopravy. Oslovení pěší na vybraných přechodech si jako drobný dárek odnesli právě užitečné reflexní prvky. Počasí takto zaměřené akci paradoxně přeje. Pošmoudno, mlhavo, sníženou viditelnost máme dávno před dobou astronomického západu slunce. S příchodem jara se prodlužuje denní světlo. A přestože dnes probíhá akce ve spolupráci s městskou policií, završení preventivní akce Viditelnost, je třeba i nadále dbát o svou bezpečnost a být viděn. Poradím heslo Vidět a být viděn. Samozřejmě, počasí už postoupilo, je šero, mlhavo, může se stát, že řidič přehlédne v takovém počasí daleko rychleji chodce, když na sobě nemá nic, co by ho zvýraznilo. Také se stává velice často, že chodec sám třeba nerespektuje všechna pravidla nebo nevědomky, třeba vstoupí do vozovky blíž, že si ani neuvědomuje ta rizika. Tím, že vlastně řidič o něm ví s větším předstihem, tak má šanci zabránit nějaké nebezpečné situaci. I takhle zdánlivě malý vizuální prvek prý může pomoci. Buďte vidět, to opravdu není zbytečný apel a při dnešní běžné dopravní situaci ve městech platí i při velmi slušné viditelnosti. Někdy se může stát, že i když vozidlo my vidíme z našeho pohledu jednoznačně, řidič vozidla nevidí nás. Jedná se o preventivní bezpečnostní akci zaměřenou na bezpečnost chodců, na jejich viditelnost, zejména na jejich bezpečný pohyb na pozemních komunikacích. Na této akci se podílíme společně s krajským koordinátorem BESIPu a rovněž s policií České republiky. Chodec jako nejzranitelnější účastník silničního provozu často je podceňován jak řidiči, tak ostatními účastníky. Chodec
sám málo kdy sebe připraví do toho provozu dostatečně. Když se podíváte, v tomto období většina chodců chodí v tmavém oblečení, nemá reflexní prvky. Za nás za úsek prevence vlastně hodně s těmi lidmi pracujeme. Oni ti lidi, vlastně pořád je jich spousta, jsou neosvětlení, pohybují se v těch hodinách, kdy je třeba už není tolik toho světla, takže snažíme se opravdu o tom edukovat, že i děti, když chodí ráno do škol, nejsou dobře osvětlené, nepoužívají ty reflexní prvky, tak aby opravdu byly vidět na těch cestách. Tady se zastavme. Děti, ty v rámci toho nejohroženějšího druhu v ulicích, tedy pěších, zasluhují obzvláštní péči a pozornost. Děti jsou na silnicích ohrožené víc jak ostatní chodci, jsou méně soustředěné a neumí úplně předvídat situaci. V podstatě ze seniory jsou jednou z nejohroženějších skupin účastníků pozemních komunikací. Kromě takovýchto preventivních akcí my v průběhu celého školního roku zabezpečujeme téměř 60 rizikových vytipovaných přechodů u mateřských škol a u základních škol. To znamená, jsme vidění zejména v ranní době, kdy přicházejí děti do školek a do škol. V průběhu roku samozřejmě probíhají preventivní opatření u škol, jmenuje se to Zebra, za tebe nerozhlédne, kdy vlastně apelujeme na správné přecházení dětí po přechodě, samozřejmě i mimo přechod, pokud nemá silnice přechod pro chodce. Aktuálním problémem, který preventistům stále více dělá vrásky, je mobilní telefon. Hračka, se kterou dnešní člověk doslova srostl, nedělá dobrotu v rukou řidiče ani chodce. V obou případech rozptyluje pozornost a to se nevyplácí. Ten řidič, co vlastně řídí, co jede, by se měl plně věnovat tomu řízení. Bohužel spousta řidičů, ať už přemýšlí nad jinými věcmi, kam se dostat, řeší třeba dopravní situaci, nějaké aktuální uzavírky, anebo kouká právě do toho telefonu nebo infotainmentu vozidla, tak nemusí zastihnout právě zareagovat včas. A první to stihne přibrzdit z vostra, takzvaně, druhý to tak stihne a třetí třeba nestihne dobrzdit a dochází i k takovým zbytečným ťukancům z tohohle důvodu, že prostě nebyla dodržena bezpečná vzdálenost, protože se všichni nevěnovali tomu, jak měli. Aby nezůstalo jen u dobrých rád, chodci, kteří v odpoledních hodinách potkali na některém z přechodů na Výškovické ulici hlídku preventistů, byli vhodnými reflexními prvky rovnou vybaveni. Vhodný a hlavně užitečný dárek na rozloučenou. Tak ty reflexní prvky samozřejmě jsou povinné mimo obec, nicméně my vždy na těchto akcích všem chodcům doporučujeme je nosit i v obci, protože řidič, který vidí ten reflexní prvek, může na toho chodce zareagovat daleko rychleji. Kromě reflexních prvků jim dáváme i propagační materiál, kde jsou právě zachyceny, jak se bezpečně chovat na pozemních komunikacích jako chodec. Většina lidí reaguje pozitivně, že si třeba i uvědomí, že na sobě nic nemá a řekne a na druhé tašce mám, nebo ano, spousta chodců říká, že takové reflexní prvky má, ale doma, že je nepoužívá, což je chyba, obrovská chyba, prostě je potřeba se dovybavit. Někteří chodci v podstatě odmítají, že nepotřebují, že chodí třeba jenom za nesnížené viditelnosti, ale i prostě za toho šera nebo za takového počasí, jako je dnes, je dobré, když se ten chodec opravdu zviditelní v tom provozu pro ostatní řidiče. Ředitelství silnic a dálnic se chystá zrekonstruovat silnici první třídy číslo 67, vedoucí přes bohumínskou část Skřečoň. Mezi 26. a 27. kilometrem bude nutno provést zásadní opravu povrchu vozovky. Řidiči se musí připravit na omezení. Provoz bude po dobu rekonstrukce řízen kyvadlově. Opravu povrchu provedeme postupně frézováním, odstraněním podkladních vrstev, sanacemi, recyklací za studena na místě, doplněním autobusových zálivů a obnovou obrubníků, včetně chodníků a ostrůvků. Před asfaltováním ještě výškově upravíme kanalizační poklopy. Během rekonstrukce silnice první třídy číslo 67 řidiči projedou obousměrně jedním jízdním pruhem kyvadlově kolem semaforů. Práce by měly trvat zhruba měsíc. Termín dokončení může být samozřejmě v jejich průběhu upřesněn podle aktuálních okolností. Z 9 uchazečů ve výběrovém řízení na zhotovitele předložila nejnižší a zároveň vítěznou nabídku společnost Silnice Morava. Cena se předběžně odhaduje na 5,5 milionu korun.